školce velké kolo uděláme, na nikoho nečekáme, kdo si s námi nechce hrát, ten není náš kamarád. Sedneme si, já se tady sedím, k tomu našemu medvídkovi. Já mám medvídka. Tady ke mně. Já mám medvídka. Ano, ten nás bude dneska. Čau. Ahoj, ahoj, tak už si se sešli. Ahoj, ahoj, tak už jsme všichni. Tak je medvídek je tu. Ahoj, pojďte pohladíme toho medvídka. Yeah. Ahoj, medvídku. Ahoj. A Lucinka? Taky. Ahoj, tak už jsme všichni tu. A taky Tomášek je tu. Ahoj. Budeš hladit děti ty? Ahoj, ahoj, tak už jsme se sešli. Ahoj, ahoj, tak už jsme všichni tu. Pořádná bouřka, protože byla. Tak, pořádně, patička. Dešťové kapičky dostali nožičky. Spokojně. Plechu dělali na plechu. A teď je maličký deštíček. A koulela se ze dvora velikánská brambora. Neviděla, neslyšela, spadla na ní závora. Kamka s tím závoro, no tepe ty bramboro. Kdyby tudy projel vlak, byl by tepe brambora. Bublina. Bublina se nafukuje, to bude tak. A pec nám spadla? Jo. Tak, raz, dva, tři. Spadla, pec nám spadla, pak nám ji postaví. Starý pec až není doma a mladý to moc umí. A zavoláme na dědečka, ten má velké kladivo. Do toho čtyři rány a už je to hotovo. A teď vyskočíme a dáme si jedna, dvě. Honza jde, jedna, dvě, Honza jde, nese ty té mouky, bába se raduje, že bude píst do ruky. A nepekla, nepekla, bába skočil, Honza skočil do pekla, Honza skočil do pekla, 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 Honza skočil z pekla. A zapomněl tam čepici, honili ho čertíci. Běhat, umím stát, nad hlavu si ruce dát. Umím chodit pomaličku, umím si hrát na žabičku. Umím chodit jako rád, dozadu. Věř mi,